Vítejte ve společnosti Borschotchem MHZ Ostrava. Jsme předním evropským výrobcem organických a anorganických chemických látek, jako je například anilin, cyklohexylamin, dicyklohexylamin, dietyloxalát a speciální amin. Naše společnost důrazně dbá na zajištění bezpečnosti ve všech svých provozech. Je proto důležité, abyste se v následujících minutách seznámili s pravidly, která je nutno dodržovat. Areál Borschotchem MHZ Ostrava má rozlohu 105 hektarů a je rozdělen do dvou částí. Starší část podniku je označována jako setrvačný blok, neboli S-blok. A novější část označujeme jako anilinový blok, neboli A-blok. Obě části podniku spojuje páteřní komunikace, na které je povolená maximální rychlost 50 km za hodinu. Na ostatních komunikacích je rychlost omezena na 30 km za hodinu a 15 km za hodinu na železničních přejezdech. Výška průjezdu pod potrubními mosty je omezena na 4,5 metru. Vezměte prosím na vědomí, že vybrané prostory v areálu jsou z technologických důvodů střeženy kamerovými systémy a že celý areál dozoruje externí bezpečnostní agentura. Parkování před areálem je umožněno pouze na vyhrazených parkovacích místech pro dodavatele před recepcí nebo na volných neoznačených místech na parkovištích před areálem společnosti. Návštěvník smí do areálu vstoupit pouze přes recepci, která kontaktuje navštěvovanou osobu. Každý návštěvník obdrží identifikační kartu, kterou je povinen nosit na viditelném místě. Pro krátkodobé návštěvy a exkurze může pracovník recepce zajistit zapůjčení základních osobních ochranných pracovních prostředků. Pro vjezd vozidla do areálu je potřeba předem vyřídit povolení k trvalému vjezdu, které uděluje bezpečnostní manažer, nebo povolení k jednorázovému vjezdu, které při vjezdu uděluje pracovník recepce nebo ostrahy. Parkování uvnitř areálu je možné pouze na volných označených parkovacích místech. Vstup ani vjezd do areálu není možný pod vlivem alkoholických a návykových látek. U interních i externích zaměstnanců pracujících v areálu probíhají namátkové kontroly. Pro pohyb v areálu je nutno dodržovat tato pravidla. Po areálu se pohybujte pouze v doprovodu pověřené osoby. V areálu se pohybujte po chodnících. Ve výrobních objektech i v jiných prostorách areálu je kouření zakázáno. Kouření je dovoleno pouze ve vymezeném prostoru před areálem společnosti. V areálu naší společnosti je zakázáno fotografovat. Před vstupem do provozních objektů si oblékněte oděv s dlouhým rukávem, nohavicemi a pevnou obuv. Nasaďte si přilbu a ochranné brýle, které zajistí navštěvovaná osoba nebo recepce. Před vstupem do prostředí s nebezpečím výbuchu, které jsou řádně označeny, je nutno vypnout mobilní telefon v případě, že není určen pro použití ve výbušném ex-prostředí. Dodržujte prosím všechny značky a příkazy, které jsou umístěny na vstupech do výrobních objektů. Odpady ukládejte do nádob k tomu určených. Během doby, kterou v areálu strávíte, vykonávejte pouze ty činnosti, které jsou přímo spojeny s vaší návštěvou. Pro pohyb v administrativních budovách není předepsáno užití osobních ochranných pracovních prostředků. Mimořádné situace jsou v celém areálu vyhlašovány sirénou, a to ve dvou variantách. Požární poplach, 25 sekund siréna, 10 sekund přerušení, 25 sekund siréna. Všeobecná výstraha, 140 sekund kolísavý tón,
přičemž situace je zpřesněna hlasovou informací z hlásičů. V obou případech prosím, opusťte volný prostor a vstupte do nejbližší budovy, kde svůj příchod nahlaste vedoucímu zaměstnanci. Vypněte ventilaci, uzavřete a podle možností také utěsněte okna a dveře. Nezdržujte se ve sklepech a v přízemních místnostech. Zachovejte klid. Neopouštějte budovu, zbytečně netelefonujte a vyčkejte pokynů dispečerského pracoviště. V případě, že mimořádnou událost, například havárii, nehodu nebo požár, zaregistrujete vy, ihned toto nahlaste na ohlašovnu požárů. Linka 33 33 nebo 59 664 33 33. Nebo na podnikový dispečing linka 32 21 nebo 59 664 32 21. Areál opouštějte pouze přes recepci, a to v doprovodu navštíveného. Odevzdejte zapůjčené osobní ochranné pracovní prostředky, identifikační kartu a poté prosím opusťte areál společnosti. Přejeme si neustále zkvalitňovat pracovní prostředí a bezpečnost naší společnosti, proto oceníme jakýkoliv návrh k vylepšení problematiky bezpečnosti a ochrany zdraví. Vaše návrhy nám prosím sdělte osobně nebo prostřednictvím e-mailu posta@bc-mhz.cz.